vyházený. Jo, první vole. Vole. Ale. Už vás za pěnce drží hrníček, ty vole. Ne, ale můžeš mi dolejt. A kde máš hrníček? Já jsem ho položila. Chceš dolejt, jo? Jasně. Ty, to jdu hře. Tě nevím, já ji od kluků dostala k Vánocům. Říkám, hele, lopi. Děkuju. Nemáš zájem. Jo. Kolik to je? Růžek. A kolik? Ne, růžek. 150 prajíš? Domů? Do kasy? Ahoj. Tady jsem to hrál, hlavičko je souboj. Víš, jsi na sebe strach? Co? Ty se mě na to ptáš, pokaždé jsem tady a nepřijdeš, tak se odstříš trojkem. Ty už jo, stejnu volám, takže si dovolám. Dobrý, můžu. Až mi dobrý telefon, bude tam Václav Kabáry. Pokud ne, tak máš telefonu, tak jo, když tam máš nějaký, jako si káš nebo něco, tak to pořád já, že? Smrká, já už smrká. Jak jsem mu tam obývá Václav Kabáry, tak to nezvedl. No, protože jsem mu tam neobývá, jo. Na to nemám parametry, vole, v tom telefonu. Nevadí, nevadí, pojď, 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 pojď. Čau. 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 Hezký myšlení. Dobré, no. Hej, pan Nebo, rozmývají, musí to pochromovat. Máma. Hej, pod mě rozdělávali, že? No, jasně, to jim dávám český rozdále. Ne, myslím, že to nejde. Ne, už je to druhé. Hajnu, vole! Záda. Dobře, dobře, dobře. Stačí tu jenom. Pojď, dobře. Pískaný. Pojď, přerušený, hraj. Přijdej. Jo, no, dva. Jo, je to jo. Jo, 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 Ale máme ještě u sebe někde uvaný? Už vůbec. U jednoho špeka mám. Uvaný ho. Jako po fotbal. Asi. Jo. No se ho dáme tady spolu. Můžem. No. Není problém, tak to zapal. Mýma to zabíjí. Co? Mýma to zabil. A ne, ne, on to pochopí, že jsme má jenom. Ty vole! To není možný. Smolvo, pupek, bavouku, veď. Nevadí, bavouku. Nevadí, bavouku. Pájo, vole, pojď. Chytí dva. Pojď, chytí dva. My tě poškodíme, až něco chytíš, bavouku, ty zjebě. Ne, to bude. Pojď, ale, koukej, ale, nic. Kilej! Nevystřelí! Ano.
Nevadí. Čia. Fungujte! To samý. Že tak. Ale mohl to nechat hrát. To viděl mi času vlastně. Ty vole. Jak? On má to bříško přece, on ho nemůže oběhnout toho vůbec. On má dnes bříškem. Goli! Zkus to. To nevěděl. Ještě jedno. Ještě mi nohy! Já se vám pleteš! Nekážeš, vole! Výborně! Já jsem výborný. Pojď ale zalíz. Ne. Tady se dělou jatka. Lopi si pak obránce, zatáhneš to, jo? Lopi, mazej. A dobře jsem. Máme my, hej! Pojď, co vej! Pojď, už budu zvyklost na obrání. Pojďte si pro balón! Pojď, chyba, dobře, Lopi, vole! Hraj! Goli! Ty vole, Maty! Ne! Ty vole, to není normální! Prost! Ale zalez mi, hej! Zalez! A před pavoukou. Nevadí. Přijám. Já se tady zbávím. Bude pojat, ty jdeš, dáchni. Ať už je nový rok, ty vole, tady zakonzervují všechno, ty vole. Pojď! Zasikuju, kdo je to. Papi, co je to? To by dělím. Pojď roh, levák! Počím hned, hej! Dvama, pojď! Opina, jak zůstaň asi, no. To zajímavě postavený. Já hlavně, že se tam zpět, vole! Zkusil jsi tu patu? Chyťa! Jenom stůj! Ty si zbočil. Je to vypízne, no, to je, vole. Záda! Výborně, Suso. Pojď znovu ještě. Pojď to protáhnout, protáhni to, pojď. Já tam nedohodím tě. Dovej! Tam jo. Ten tě udělal na 2 metrech, ale. Ty vole. Ještě 13.
Ty vole, to mělo sednout, jo. To kdyby tlačil dolů, tak ty vole. To by byla psychologie různá. To je to bylo vůbec, tak mě strontáme mě do píči. To by bylo asi dojde, že ho tady bude nezdrole, pop! A vy hrajete v pondělí? Super, jenom jeden. Tečku.